54-22 společnost České dráhy linky S20 ze směru Milovice přijede k nástupišti číslo 2, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Čelákovice, Praha Vysočany a Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 55 minut. Stanici Mstědice vlak projíždí. K příchodu použijte výhradně podchod. Osobní vlak číslo 94-22, společnost České dráhy, linky S20 ze směru Milovice, přijel k nástupišti číslo 2, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Čelákovice, Praha Vysočany a Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 55 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.